Agáto, si měsíc po porodu, vypadáš perfektně. Jak hubneš, děláš pro to vůbec něco, nebo je to přirozeně, přirozenou cestou? Kež bych mohla říct, že to je genetický, není. Teď naštvu spoustu žen, ale já jsem 4. den po porodu už doma měla trenérku, začala jsem cvičit a vlastně cvičím 5x týdně hodinu. A jde to vůbec 4. den po porodu cvičit? Neměla jsi nějaký bolesti? No bolí to, no, a to bolí každý cvičení. Ne, tak my jsme samozřejmě začali, já jsem měla Věrku Cechlovou, což je ta olympionická vítězka, která mě po každém porodu mě dostávala do formy, takže dejcháním, opravdu úplně přirozeně, protože kojím, tak abych nestratila mlíko, ale teď už jsem k tomu přidala i box, takže už i boxuju a vždycky nakojím před tím, aby z toho neměla tvarok, že jo, ta holčička, a jde to, no, ale jako rozumně, holky, jeste hlavně u toho. A jde to hůz po tom třetím dítěti, anebo naopak líp, že to tělo má svalovou paměť a vlastně hubne se ti jednodušeji? Ne, tak ty svaly jako jsou tam vidět, není to ale hezký pohled, jako crop top se ještě vážně vzít nemůžu, ale ještě mám asi 5 kilo, jako než budu úplně na svý váze. Ale já jsem přibrala se 17 kilo, takže jako už 12 mám dole. To je perfektní, vlastně za měsíc 12 kilo, to by si psal každý, to bych si psal i já. No, ale to je tím porodem, Karene, to není jako, že jenom tak. Já vím, moje manželka byla 2x těhotná, takže jako já vím, že to vlastně jako někdy je jednoduchý, ale někdy vlastně ty ženy zhubnou ještě víc, než byly před otěhotněním. Je takový plán u tebe, nebo jako máš nějakou váhu, pod kterou třeba nechceš jít? Já bych chtěla mít čas se vážit. Já musím říct, že jako s těma 3 dětma jsem si nepředstavovala, jaká to bude jízda. A včera, když jsme šli k doktorce, tak opravdu vzít to vajíčko, myju, krišpí na tašky, takže já myslím, že já nebudu mít čas řešit váhu, že jako zhubnu fakt sama, pak jako... A jak to zvládáš? 3 děti. Ono se říká jedno dítě, žádný starosti, 2 děti, starosti 3 děti, to už vlastně jako asi, to už je na cvokhaus? Úplně, to už nezvládáš nic, to seš rád, že jako třeba se najíš, nebo si vezmeš čistý oblečení, nebo tak. Já jsem vždycky chtěla mít ty děti tak vyňuňaný a dneska, když jsme tady, tak Mia má oblečení ze školky, že jsem jí tam rovnou popadla, Rosa má na sobě nějaký starý obleček. Už prostě neřešíš takovýhle věci, seš rád, že máš umytou hlavu a dotáhneš se všechny 3 děti v pořádku a už jako, no tak přežíváš. A ty máš chůvu? Nemám. Ještě nemáš? Já nemám ani chůvu a ani uklízečku. Já jsem měla všechno krásně naplánovaný, když jsem byla těhotná, tak jsem si našla Filipínku, která jsem si myslela, že mi se všem bude pomáhat a že já budu, což byl takový můj sen, taková ta Angelika, co přiběhne k těm dětem a udělá, ty jsi krásný a odběhne pryč. Ne. Takže jsem bez chůvy, uklízečky, na všechno sama. Mám Jaromíra, který mi teda strašně pomáhá, ten vaří. A mám mámu, která si mi občas pomůže, ale jinak nemám nikoho. Ale Jaromír přece na to nemůže mít tolik času. Má svoji firmu, možná firmy, který musí vést. Jaký je táta? On vaří v noci. On jak dokáže spát, mu stačí 2 hodiny spánku. Já myslím, že brzo umřeme oba dva, jo? Ale takže... Co ti řekl, že já myslím, že brzo umře? Ne, umřeme oba dva na vyčerpání. Takže on mi vaří v noci, přiváží mi jídlo, abych aspoň měla, že to nestíhám si uvařit. A třeba přijede, vykoupe Rozu a pak jede ještě do práce. Takže on se opravdu snaží být otec a o víkendu má volno, takže to jsme většinou dohromady. A Jaromír vaří na celý týden dopředu a já tak jako kojím. A on je taky trojnásobný otec, jako ty, trojnásobná matka, ale zatímco ty se o ty děti vždycky starala, jako, že se fakt o ně starala, tak on podle mě nebyl takový jako táta, který by jako přebaloval a choval tehdy, protože jako, aspoň tak jako si myslím. Musel se něco naučit teďka, třeba říká ti, že třeba poprvé přebaloval, poprvé jako třeba choval a poprvé třeba večer v noci se probudil k malý? To já nevím, protože já mám s ním až to poslední dítě, ale když jsem... Jestli jste to řešili, víš, jestli... Jo, to, on říkal, že se víc bál předtím, ale teď přebaluje, jako opravdu se toho nebojím, i hlídal sám, když jsem měla jako nakoupit. Myslím si, že je to možná i věkem, že se tolik nebojí, ale jaký bylo to předtím, nevím, ale teď je skvělej. Teď se na Instagramu přirovnal k Robertu Denirovi.
Myslím, že jsi nám viděl video, protože... Promiň, tak já budu strašně rychlý, aby mě paní Žilková tady nezmlátila. On se teďka na Instagramu přirovnal k Robertu Denirovi, který se teďka stal v nějakých 78 letech několikanásobným otcem. Tak fakt to takhle jako špatně vnímá, nebo si bere, když lidi mu píšou, že je starý otec, že vlastně jako už jako na tom moc starý, aby jako měl dítě. Nevím, o tomhle se určitě nebavíme, na to nemáme čas a já si nemyslím, že je starý a nemyslím si, že jsme skončili s dětma, takže já si myslím, že ještě budu mít v pozdějším věku ještě nějaký děti. Chceš víc? 4, 5, 6? No já si myslím, že 3, 4, 5, už je úplně jedno, takže já bych ještě určitě chtěla nějaké děti. A bude stěhování k němu, nebo to jste zatím nevíte? Máme postýlku tam i tady, my to nějak neřešíme, kde budeme, prostě jsme tak, kde zrovna chceme být. Ale jako jednou se tam přece přestěhujete k němu, nebo myslím, že jste to řešili, jako že nějaký plán tam byl? To jsme řešili, ale já bych se nejradši přestěhovala do Španělska a tam žila. Takže tohle je můj cíl a plán. A kdy to uděláte? Bude to třeba celý léto tam odletíte? No to doufám, ale samozřejmě Jaromír musí pracovat v Praze a děti tady chodí do školy, ale já kdybych si mohla vybrat, tak já si stěhuju do Španělska zítra a už se sem nikdy nevrátím. A byla by tam i svatba ve Španělsku, nebo to plánujete v Čechách? Ježiš, jakou svatbu, prosím vás, jít nám pokoj, já jsem dokončím 6 nedělí a pak budu myslet na svatbu, až porodím to další dítě. Takže svatba až po druhém dítěti? My to nějak fakt opravdu tohle teď neřešíme vůbec. Není na pořadu dne? Ne, jako když spíte hodinu denně, tak to fakt není na pořadu dne. A dá se to zvládnout dlouhodobě, nebo už hledáš chůvu? Hledám chůvu i uklízečku, kdyby někdo chtěl, tak mi napíše na mail. Můžeme dát inzerát, jako, jaký by měla mít vlastně jako ty předpoklady? Chůva. Ta chůva by neměla být úplně krásná. Já vím, že musím mít kojit. Já musím mít kojit. Rychlosti. No, uklízečka by měla umět uklízet a chůva by měla být zdravotní sestřička, měla by mít dospělý děti, neměla by to být mladá, atraktivní blondka s velkýma kozama.